Už zítra nás čeká další turnaj o věci zadarmo. V turnaji můžete vyhrát dva skiny, pickaxe, glider a backblink. Ten turnaj je v duech, je to v buildu a tady dole vidíte časy jednotlivých turnajů na různých regionech a vedle nich v závorce vidíte, kolik duo týmů vyhraje tady ty odměny na tomhletom kapu. Bohužel není žádná odměna třeba za 8 bodů, jako to bylo u minulého kapu. Každopádně držím palce, ať to vyjde a označte svoje duo dole v komentářích.